krásný den. Začíná Express Hradce Králové. Dnes se podíváme, jak prvňáčci zvládli nástup do školy a také třeba na nové zázemí hasičů v Plotištích. Jsem ráda, že se díváte. Stavba multifunkčního fotbalového stadionu v Hradci Králové se opět významně posunula. V první polovině září magistrát vypíše výběrové řízení na stavební firmu. Kapacita stadionu minimálně 8 000 míst. 4 tribuny, zastřešení i osvětlení ve tvaru typických lízátek. To jsou městem stanovené základní požadavky na nový stadion. Na konci června jsme schválili správce stavby po velkém boji v zastupitelstvu, po ještě větším boji a bohužel i nedostacích z naší strany. Schválili ten, řekl bych, jeden z rozhodujících dokumentů, podmínky pro vyhlášení soutěže na zhotovitele stavby. My z toho máme obrovskou radost, posunuli jsme ten problém dál, posunuli jsme ho tak daleko, jak nikdy nebyl. Stadion nebude jenom pro fotbalisty, ale bude opravdu pro občany tohoto města. Pokud bude tender úspěšný, práce na stadionu začnou na jaře příštího roku. Soutěžíme dodavatele stavby. Soutěžíme ho metodou design and build. První termín je 5.10.2020, kde by měly být tedy podávány nabídky soutěžiteli a odehraje se to kolo s kvalifikacemi. Nová fotbalová arena by pak mohla být postavena do 2 let od podpisu smlouvy se zhotovitelem. Sbor dobrovolných hasičů Hradce Králové v Plotištích nad Labem má nové zázemí a u slavnostního předání nemohla naše kamera chybět. Došlo například k výměně oken, zateplení místností či vybudování nového sociálního zařízení. Ze zadní strany od zahrady je vlastně přístřešek krytej pro nějaký venkovní akce. Je plánováno i s tím, že tam vlastně můžou být nějaký jak obecní akce, tak tady můžou být nějaký pro děti vlastně zázemí hasičů a tohle fungovat vlastně nejen jako hasičská zbrojnice, ale i zázemí pro Plotiště. Dobrovolní hasiči tak mají konečně důstojnou základnu, kterou si za své úsilí rozhodně zaslouží. My si jejich práce nesmírně vážíme, protože vlastně tuto práci vykonávají lidé dobrovolně, bezplatně a jsou vlastně svým spoluobčanům k dispozici 24 hodin denně. To si málo kdo uvědomuje. Jsme opravdu moc vděční a chtěl bych ještě jednou tímto poděkovat za tuto rekonstrukci, myslím si, že velmi zdařilou. Zvelebení zbrojnice zaplatilo město a dalo za ní téměř 6,5 milionu korun. Do lavic hradeckých základních škol usedlo víc prvňáčků než v minulém roce. V jejich první školní den je doprovodili rodiče v rouškách. Šlápne ráno na míčko. Šlápne ráno na míčko. Neboj. Neboj. Vždyť to nebolí. Tak to začal velký den prvňáčků v Hradecké škole Slovenského národního povstání. 3 nové třídy přivítali hned 87 žáčků. Prvňáčci do poslední chvíle nevěděli, jestli je budou moc doprovodit rodiče. Nakonec tady byli, takže ke vší spokojenosti asi ten první školní den prožili tak, jak měli. Já bych jim popřál, aby byli spokojení, aby byli hodní, úspěšní, aby třeba trošičku zlobili, ale ne moc. A jako skutečně se těším, že se jim bude líbit v našich školách. Snažíme se jim to tam trošičku zvelebovat, i prostory, i to vybavení. A doufám, že budou spokojení. Moc jsem se těšil do školy. Třeba počítat, číst. Já už i trochu umím číst. Těšil jsem se moc. Já jsem se učila i písmenky a i čísla. Já jsem se učila písmenka. Já jsem zkoušela čísla. Jen v Hradci Králové nastupuje do prvních tříd 957 prvňáčků. Je pro ně připraveno 37 tříd. To je skoro 26 žáčků na jednu třídu. Lenka Hindráková, Televize V1. A pohledem na prvňáčky už se s vámi, milí diváci, loučím. Mějte se krásně a za týden opět na viděnou.